Nacházíme se v pražských Nuslích na náměstí Bratřích Synků přímo na rohu s ulicí Na Zámecké. Název Na Zámecké se tu samozřejmě neobjevil jen tak z ničeho nic. Je památkou na to, že jsme vlastně, jak napsal Otomar Dvořák v knize Utajené hrady a zámky 2, na náměstí ztraceného zámku. Ten zámek vystavěl na místě dřívější tvrze Sezima z Vrtby v roce 1640 a jeho potomek Jan Josef z Vrtby, jeden z nejbohatších Čechů přelomu 17. a 18. století a nositel řádu Zlatého Rouna, pak postavil nádherný barokní zámek a hlavně s obrovskou překrásnou zahradou. V roce 1694 také vystavěl velký pivovar, který ještě možná někteří pamětníci nebo jejich potomci vzpomínají na vyprávění toho, jak vařil slavné 14-stupňové pivo. Ten pivovar dodnes najdeme ve schátralém stavu poblíž Bokyče, nedaleko odsud, a prochází zatím velmi pomalou, spíše plánovanou přestavbou. Snad to jádro barokního pivovaru, včetně hvozdu, bude zachováno. Doufejme tedy. Vraťme se ale k Nuselskému zámku. Kam se nám poděl? On bohužel byl na příliš exponovaném místě a po hrabatech z Vrtby ho měli kolory do Mansfeldové. Nakonec v 19. století známý koželušský zbohatlík Jakub Wimmer, který ho empírově přestavěl, také rozšířil ten pivovar. Ale bohužel postupně bylo celé panství parcelováno. Velkou ránu mu zasadila také železniční trať, která ten park rozdělila vejpůl. No a co nám zbylo, kromě názvu ulice? Velká, krásná kamenná váza, která kdysi bývala u Nuselské radnice v parku, tam už také není, je snad někde v depozitáři. A za mnou takhle diagonálně růžový novobarokní dům na adrese náměstí Bratří Synků 1/5. A ten, jeho rizalit, jeho fasáda snad prý upomíná na vzhled toho ztraceného Nuselského zámku. Všimneme si tam i hodnotné malby Madony s dítětem. A když jsem uvedl skvost neobarokní, uvedu za rohem, my to samozřejmě odsud nevidíme, skvost neorenesanční, to je bývalý Národní dům na rohu ulic Nuselská a Čestmírova od architekta Antonína Friče z roku 1897. Slibuju vám, že s Otomarem Dvořákem a Jiřím Fišarem se sem brzy vypravíme a náměstí ztraceného zámku, tedy dnešní náměstí Bratří Synků, pro vás filmově zpracujeme.